Hezký večer, dámy a pánové, vážení přátelé. Dovolte, abych vás všichni přivítal na dnešním vánočním koncertu. Samozřejmě vítám všechny vás a vítám dechovou hudbu Podžičanku, která není ve Hranově u nás poprvé. Bohužel, ač máme adventní čas a chvíli koncu, do Vánoc máme pár dní, tak počasí nám tomu jaksi nepřeje. Trošku mě to mrzí, protože jsme měli pro vás připraveno takové malé překvapení. My jsme nachystali na závěr koncertu občerstvení, ale bohužel museli jsme to zrušit. Je to velká škoda, ale nevadí. Podstatné je to, že kostel je plný a že budete nasávat tu atmosféru vánočního času. Dovolte mi, abych vám popřál hezký zážitek a teď bych předal slovo panu otci Dundovně. Starostové, milí přátelé, rád vás také vítám v tento předvánoční podvečer a řekl bych, že mám radost z toho, že stále víc, aspoň mi to tak přichází, že stále víc se Vánoce chápou v tom pravém slova smyslu, že je to oslava narození našeho Pána Ježíše Krista. A to nás uschopňuje k tomu, abychom byli víc vnímaví pro něco velkého, krásného, dobrého. I tedy ten předvánoční koncert nás může trochu víc ještě naladit na to, abychom ve svém srdci mohli prožít tu radost z toho, že Bůh se stal člověkem, jak zpíváme v té jedné vánoční písni pro nás. Vítám ještě jednou vás všechny a přeji, ať zde na posvátném místě zakusíme i něco víc, než jenom to, co je vidět a slyšet. Also ich habe eine nette Aufgabe, auch die Nachbarn aus Nordviertel zu heißen und möchte Ihnen nur etwas sagen zu diesem Ensemble Borsichanka. Das ist für euch auch schwer auszusprechen, Borsichanka. Die sind vom ungarischen Graz, Uherské Hradiště, und da kann man auch hören, wie diese Volksmusik klingt. Also ein bisschen von den Teil von den Oberungarn, kann man sagen, also heute Slowakei. Ich also möchte noch was Herr Pfarrer und Herr Bürgermeister gesagt hat. Dieses Konzert soll uns zur Adventszeit besinnen und für die Weihnachten fortbereiten. Krásný a příjemný adventní čas i u nás. V první řadě vám chci poděkovat, že jste tady, že jste si našli čas, zastavili se a v adventním čase jste přijali pozvání na setkání s příběhem, s věčným příběhem, který se stále po staletí a tisíciletí opakuje, s příběhem o narození děťátka. Příběh vám přinášíme slovem, hudbou i písní. A protože jedna věc na druhou navazuje, tak bych vás v tuto chvíli chtěla požádat, abyste jej nerušili svým potleskem, nechali jej plynout a až dojdeme k konci, potleskem nás odměnili. Ještě jednou děkujeme, že jste tady a příjemný večer.
Doba, v níž vládne odvěký symbol čistoty, tsunami. Doba, uchvacující stejně duši dítěte, tak i srdce. Jedním z nejpůvabnějších květů vánoční doby jsou koledy. Právě v nich básní modlí se a zpívají dávno stichlá srdce našich předků. A jako kdysi u jeslí v městě Davidově, přicházejí i dnes prostí, aby se poklonili dojetí a pokoře. Pojďme se i my nyní zaposlouchat v ty melodie a verše, jež diktovala tklivá naivnost a posvátná pokora, naivita a zvídavost dítěte, půvab světské tíže i bezúhonná krása. Vítejte v té kráse vzrostlé ze sněžné bílosti a čistoty Vánoc. Thank you.
Oh.
Vážení přátelé, dovolte mi, abych poděkoval jednak jménem svým a jednak i vaším za nádherný koncert, který pro vás připravila dechová hudba Močičanka pod vedením Antonína Koníčka. Za to již prostě děkuji a dovolte mi, abych využil této příležitosti i vám popřál požehnané a krásné vánoční svátky a do nového roku hodně štěstí, pohodu, dobré rozhodnutí a to nejhlavnější, to je to zdraví. Takže přeji vám hodně zdraví. Vybídnu k tomu vašemu zpěvu a věřím, že tady k tomu krásnému chrámu Boží, že se to krásně ponese. Když mám to slovo, tak mi dovolte, abych i já vám za sebe, ale za celou kapelu popřál těch nadcházejících vánočních svátků pohodu, štěstí, lásku, klid, mír. Ať se vám daří hodně v osobním pracovním životě bohaté Ježíška, hodně dárečků. A do následujícího roku magického 2020 vám přeju, pán starosta už to říkal, to nejdůležitější, zdraví, za druhé zdraví, za třetí znovu dlouhé, pevné zdraví. Mějte se moc fajn, s Boršičankou Antonína Koníčka zase někdy a někde nashledanou. No a pokud si chcete odnést trvalou vzpomínku na naši kapelu, tak máte možnost po vystoupení si koupit ty koledy, které jsme tady hráli, nebo ty vánoční písničky, které jste dneska všechny slyšeli na CD desce, možná si do 24.20. nebo taky po svátcích, nakonec i v červnu si můžete pustit nějakou krásnou CD desku. No a teď už cinkají zvonky bílé.